Dobrý den, přátelé! Po pondělí přichází úterý a po pondělním monitoru přichází jeho nadstavba, protože, jak se stal zvykem, je velmi obtížné všechno zajímavé do jedné hodiny vtěsnat. Tak jdeme na to. Začneme komentářem z dnešního Rustratu, jehož autorem je Aleksandr Vladimirov, jehož článek jsem si pro vás dovolil přeložit. Západ kope režimu vlastníma rukama hrob. Západ tím, že dodává Ukrajině stále výkonnější zbraňové systémy dlouhého doletu, podporuje Rusko k celkové očistě celého ukrajinského území. 5. června letošního roku byl ruský prezident Vladimír Putin během svého prvního rozhovoru od zahájení speciální operace na Ukrajině dotázán na rozhodnutí amerického prezidenta Joea Bidena dodat kjevskému režimu několik odpalovacích raketových systémů. Vladimír Putin ve své reakci upozornil na skutečnost, že na počátku měla Ukrajina 515 MLRS typu Grad, Smerš a Hurricane s dosahem 40 až 70 kilometrů, a že pro americké systémy je tento dosah také do 45 až 70 kilometrů. Hlava ruského státu poznamenala, že 380 ukrajinských MLRS bylo zničeno, ale část byla obnovena, odebrána ze zásob, jak rozumíme, a mají na skladě jich asi 360. Proto mluvíme o obnově ztracených, zničených během nepřátelských akcí. To též platí pro dodávky sudových dělostřeleckých systémů západní výroby na Ukrajinu pro kompenzaci stát. Dovolte mi připomenout, že Spojené státy se rozhodly přesunout čtyři odpalovací zařízení M142 HIMARS MLRS ráže 227 mm, to je odlehčená kolová verze M270 MLRS, to nezalezná. A každá z nich má šest odpalovacích kontejnerů pro střely řad M26-M3031. Dosah ničení se v závislosti na typu střely pohybuje v rozmezí 32 až 70 km. Nejpokročilejší střela je M31 GMLRS, má satelitní navádění. Jeho letový dosah je až 70 km. Nyní se podívejme na kvantitativní parametry dodávek MLRS západní výroby na Ukrajinu. USA pošlou v první várce pouze čtyři odpalovací zařízení M142 HIMARS. Do konce června 2022 Německo převede na Ukrajinu čtyři MARS-2 MLRS, což je německé označení pro modernizované M270 MLRS se schopností používat řízené střely M31. Před lokomotivou jede jako obvykle Británie. Londýn chce modernizovaný systém dodat co nejdřív a již požádal o povolení ze Spojených států. Počet bude srovnatelný s americkou dodávkou podle aktualizovaných údajů tři odpalovací zařízení. Britská armáda má nyní 44 bojových vozidel komplexu M270B1 MLRS. Hovoříme tedy o dodávce na Ukrajinu do měsíce až dvou z přibližně 12 MLRS HIMARS. Z celkového počtu ukrajinských systémů to budou méně než 3%. Je zřejmé, že tak radikální změny ve válce s Ruskem nelze dosáhnout. Ty však samozřejmě přinesou naší armádě potíže, především kvůli zvýšené přesnosti střelby. Mimochodem, ukrajinské zdroje uvádějí průměrné údaje za dobu používání zařízení západní výroby. Ukázalo se, že 5 až 10 techniky nedosáhne frontové linie. Je vyřazeno údery ozbrojených sil Ruské federace. V prvním týdnu na frontě selže asi 35 celkového počtu. Během měsíce veškeré dodané vybavení téměř zmizí. Ukazuje se, že válka zahraničních zbraní žije na území Ukrajiny asi měsíc. Je třeba poznamenat, že existují možnosti pro pokročilejší vybavení pro M142 HIMARS. Střela GMLRSR s dosahem 150 km, která byla zahájena ve výrobě v roce 2022, taktická balistická střela Atax s dosahem do 300 km a nadějná střela PRSM s doletem více než 500 km je testována. Prezident Ruska také 5. června 2022, tedy letos, odpověděl na otázku, co by naše země dělala, kdyby byly k těmto systémům dodány rakety dlouhého doletu. Pokud budou dodány, vyvodíme z toho patřičné důsledky a použijeme naše zbraně, kterých máme dost na to, abychom udeřili na cíle, na které jsme ještě nesáhli. Mimochodem, jeden ze známých ruských novinářů poznamenal, že Vladimír Putin zemi nejmenoval. Zacházejme s vyjádřením prezidenta Ruska vyváženěji a předpokládejme, že se stále bavíme o Ukrajině a rozhodovacích centech na jejím území. A mezi ně patří budovy ministerstva obrany, ministerstva vnitra, bezpečnostní služby Ukrajiny, další donucovací a polovojenské struktury, kancelář prezidenta, sněmovna vlády, nejvyšší rada, budova ústřední banky a tak dále. Ruský minister zahraničí Sergej Lavrov během online konference 6. června 2022 velmi dobře řekl o dodávkách zbraňových systémů dlouhého doletu. Ruský prezident Vladimír Putin se již vyjádřil k situaci, která se vyvine v souvislosti s příchodem nových zbraní. Mohu jen dodat: čím více zbraní budete dodávat na dálku, tím dále se budeme vzdalovat od našeho území, za kterou mohou neonacisté ohrožovat Ruskou federaci. Téhož dne se k tomuto tématu vyjádřil i Andrej Kartapolov, šéf výboru pro obranu státní Dumy. Rusko bude reagovat, jak řekl náš prezident, vrchní velitel Vladimír Putin, údery na ty objekty, u kterých se stále zdržujeme. Kijevské letiště funguje, nádraží fungují, hlavní železniční tratě, silniční mosty a mnoho dalších nemluvě o úřadech, protože zatím nebyl podniknut útok ani na ministerstvo obrany Ukrajiny, ani na generální štáb, ani na vrchní radu nebo na jiná ministerstva, kde se rozhoduje. Rozhodovací centra však nejsou pouze infrastruktura, jsou to především osoby s rozhodovací pravomocí a klíčové osoby nemusí být v těchto budovách. Vzhledem k tomu, že rozhodnutí na strategické úrovni o Ukrajině jsou přijímána ve Washingtonu a Londýně, Znamená to dopad na spojení velení a řízení na operační úrovni, které se nachází na ukrajinském území. Zároveň, pokud mluvíme o osobách rozhodujících činitelích, pak bychom se neměli soustředit výhradně na politické osobnosti, ale věnovat zvláštní pozornost ukrajinským oligarchům, kteří aktivně podporují kijevský nacistický režim. Například Rinat Achmetov. Se vydal žalovat Rusko za mnoha miliardový nárok na náhradu škody pro Azovstal. A ukrajinští oligarchové se většinou nacházejí mimo Ukrajinu, a zde Iskander nemůže problém vyřešit, je zapotřebí jemnější práce speciálních služeb. Vrátíme-li se k ukrajinskému území, rád bych poznamenal, že demolice vládních a ministerských budov zbaví obvyklý systém řízení země. Ale zcela ji nezničí. Pozornost by měla být věnována také klíčovým bodům energetiky, dopravy, platební infrastruktury, komunikační infrastruktury, datových center a datových skladů. Pojažení těchto objektů obrazně řečeno vrátí Ukrajinu do doby kamene. V tomto případě se bude jednat o zcela jinou speciální vojenskou operaci ve které není možná žádná přechodná varianta, pouze úplná porážka kijevského nacistického režimu. Ozbrojené síly Ruské federace mezi tím neválčí se zemí jako organizační strukturou, ale pouze s ozbrojenými silami Ukrajiny a dalšími polovojenskými útvary. Válka jednou rukou. A v tomto formátu se to protáhne. Západ v bezmocném hněvu však sám mění scénář konfliktu. Tím, že Spojené státy a jejich spojenci zásobují Ukrajinu stále silnějšími a silnějšími zbraňovými systémy dlouhého dosahu, kopou vlastníma rukama hrob zelenského nacistickému režimu, což povede k totální očistě celého ukrajinského území. A to je logika zvyšující se eskalace. Na každou akci soupeře, tedy Ukrajiny, Rusko odpoví silnější protiakcí, která nakonec povede k drtivé porážce Kijeva. A protože všechno se vším souvisí, tak budeme pokračovat takto. Defense, autor Alien, slovanská genocída. Každý normální Čech a skutečně česká vláda Stojí především na české straně a hájí zájmy českého národa, nikoho jiného. Rozhodl jsem se, že nakonec také napíšu svůj pohled, úhel pohledu na rusko-ukrajinsko-západní konflikt. Jiní profíci už to popsali ze všech možných stran, takže neaspiruji ani na nejkomplexnější, nejaktuálnější a nejfaktičtější článek na toto téma. Spíše o to očekávejte snahu o objektivní pohled, který mi v tom všem zahlcení informacemi a dezinformacemi chybí. Chápu, že už samotný název leckomu zavání tendenčností a neváhejte na tuto nesrovnalost poukázat. Jedním z důvodů článku je i to, že jsem zaznamenal, že výklad mých názorů a vyjádření na toto téma, aniž bych o tom ještě cokoliv veřejně řekl, takže zde je alienův výklad. Co mi nejvíce vadí, že se ani jedna strana nedokáže držet faktů a všechny jedou až absurdní propagandu. Což se dá pochopit u válčících stran, ale už to nelze tolerovat u autorů článků a reakcí z neválčících zemí. Nejdříve si schrneme nespochybnitelná fakta, protože to dělá s nesnvářeným stranám trochu problém. Na Ukrajině se nevede žádná speciální operace ani nejhorší válka od druhé světové. Na Ukrajině se vede klasická válka, zločiny tam páchají obě strany jako v každé válce a nejvíc trpí civilisté. Konflikt na úrovni občanské války, západu ukrajinská vláda versus východu ukrajinská ruskojazyčná oblast na Ukrajině probíhal od roku 2014 takže se musí brát v úvahu celý předchozí vývoj, nejen medializovaná 2022. Tečka, plus vláda nasadila vůči části vlastních občanů státní teror, komanda a těžké zbraně, až pak se vzbouřili. Ruská i ukrajinská propaganda je plná dezinformací, absurdit a nesmyslů, ale nejhůře je na tom ta západní mediální. K válce potřebná míra prostátní propagandy patří, v míru nemá co dělat. Samotný konflikt není vůbec výjimečná událost v Evropě od druhé světové války ani svým rozsahem, ani brutalitou, vys například dění v bývalé Jugoslávii. Naopak jde o lokální konflikt, ze kterého udělali výjimečnou událost pouze externí zahraniční reakce na něj plus proti genocidním válkám vedeným západními zeměmi ve většině světa posledních pár měsíců je to lokální konflikt malého rozsahu a počtu obětí, jakkoliv pro občany Ukrajiny tragický, zatímco se paralelně různě po světě bez povšimnutí odehrávají hrůzy úplně jiného rozsahu. Země EU a anglosaské státy uvalily na jednu z válčících stran masivní sankce a embarga, Což je v principu válečný akt, který ospravedlně adekvátní reciproční reakce napadených zemí. Vláda České republiky posílá jedné z válčících stran zbraně a vojáky, čímž ve zvyhlášení války nebo bez referenda občanů zatáhla Českou republiku do války a ohrozila občany případně reakcí válčící strany, čím více zbraní a podpory tím déle předem prohraná válka potrvá a tím větší budou počty obětí na ukrajinské i ruské straně. Nehájím právo vzdát se a plně vždy podporuji právo bránit se agresorovi, ale v boji je třeba analýzou zvážit i realitu dopadů a své možnosti. Vláda České republiky přijala tisíce imigrantů, na které nemá Česká republika kapacitu, a to vše v okamžiku obrovské energetické, bytové, sociální, finanční krize občanů České republiky. Vláda České republiky svými kroky zásadně poškozuje sociální, ekonomické, bezpečnostní i zahraniční zájmy občanů České republiky, nehájí zájmy České republiky a může být na tomto základě objektivně obžalována z vlastní zrady. Tak jako po dobu COVID opatření jsou i během rusko-ukrajinského konfliktu zaváděny totalitní zákony a vyjednávány mezinárodní úmluvy odporující zájmům České republiky. Rusko hájí oprávněně své státní zájmy ve svém teritoriu a Ukrajina se právem brání a částečně hájí své zájmy. Spojené státy, Maďarsko, Polsko, Izrael do určité míry hájí své zájmy a zájmy svých občanů. Za kokoty jsou tady zbývající země Evropské unie a za vrchní kokoty kvůli vlasti zrádné a nesvé právné vládě bohužel Česká republika. Svůj podíl viny na válce má jak Západ, tak Izrael, tak Ukrajina, tak Rusko v pořadí a míru zavinění si určete sami. Zelenský byl špatný vůdce národa před válkou, ale on i jeho tým si vede skvěle mediálně, diplomací a vojensky během války, jakkoliv nemá naději válku vyhrát, respektive udržet původní území. Putin a jeho tým si vede naprosto tragicky v mediální sebeprezentaci, kde vedle Zelenského týmu působí jako socialističtí analogoví geronti v digitálním věku profíků, societí. Plus ruskou zahraniční diplomacii zhodnotí až čas a výsledky, a co na první pohled vypadá katastrofálně, se může projevit jako úspěšný účel a naopak. Ruská armáda si vede zcela standardně a získá dříve nebo později přesně to, pro co si na povel přišla, zvláště s ohledem na to, že úmyslně nebyly nasazeny nejmodernější zbraně a všechny zdroje. Ukrajinské ženy a děti z více důvodů ne muži mají dostat adekvátní pomoc patřící válečným uprchlíkům, ale přijmout se měl jen takový počet, který Česká republika kapacitně zvládne a i hned po ukončení války vrátit zpátky domů na Ukrajinu a neprovádět systematickou integraci do společnosti, která už tak je na hraně vybouchnutí. V Rusku, na Ukrajině a v Bělorusku se konají volby svými parametry a negativy plus mínus shodné s těmi, které se konají na západě nebo v České republice, ale ruští a běloruští zástupci mají vzhledem k výsledkům úplně jinou legitimitu a podporu občanů. Kdo odsuzuje agresi Ruska na jeho dvorku a neodsuzoval úplně stejně agrese vůči Jugoslávii, Iráku, Afganistánu, Libii, Sýrii a dalším desítkám zemí za poslední dekády a půlce Afriky úplně mimo něčí dvorek, je pokrytec nejhrubšího zrna? Tam skoro všechny dnes pomáhající země pomáhali genocidě a válčili. Největší počet obětí a nejhorší negativní dopady druhé světové války měly slovanské národy nikdo jiný. Tento konflikt opět nejvíce odnáší dva slovanské národy a vedlejší efekty všechny další okolo nich, zatímco ti, kteří konflikt pomohli rozjet a udržují, z něj profitují. Vládnoucí osoby České republiky a soudy České republiky připustili, respektive vytvořili fašizoidní stav, který je nejen osobní vojenská, ale i názorová či finanční podpora jedné válčící strany protěžována, zatímco ta samá podpora druhé válčící strany ostrakizována a kriminalizována. Nejabsurdnější je na celé věci ubohý dvojí metr na obě válčící země, na různé názory a na názorové proudy. Já už tak deset let říkám, že máme unikátní možnost v přímém přenosu sledovat ty samé jevy a situace, které se děly před druhou světovou válkou v letech 1920 až 1938. Protože platí, že se historie opakuje a stejní lidé dělají stejné věci. Kdo je kdo, tady rozebírat nebudu, protože to ani současné demokratické v uvozovkách, demokratické zákony nedovolují. Někdo někde mluvil za mě, což miluju, kde ohledně různých témat typu COVID nebo rusko-ukrajinské války stojím. Nemůžu mluvit za jiné, ale osobně vždy v prvé řadě hájím zájmy vlastních a až pak cizích lidí. Platí to jak pro rodinu, tak pro národ. Takže stojím vždy na straně Čechů a noha má někde zhruba v Praze a okolí, ne v Rusku, ne na Ukrajině a v USA, v Izraeli ani jinde, jako bohužel mnozí ti, kteří mají tu neskutečnou drzost označovat se za Čechy či dokonce za vlastence. Až poté, co zajistíme vše potřebné pro naše lidi, můžeme řešit cizí. To opět platí jak pro vlastní rodinu, tak pro české bezdomovce, nemocné děti, rodiny, důchodce versus imigranty či uprchlíky. Právě proto je mi za současné prvoplánovité státní i občanské pomoci cizím spíše na zvracení. Protože se roky i aktuálně doslova překračují mrtvoli českých dětí, žen a mužů, kteří potřebují pomoc aby měli kde bydlet, nechcí pli zimou nebo na vážné nemoci. Takže bez Soriako já ukrajinským, ani arabským, či africkým imigrantům nedám ani korunu, protože ji radši dám českým potřebným lidem, jelikož nejsem kurva ani debil. A zcela odsuzuju, když se najednou rozdávají byty, žrádlo a prachy těm, kde pro Čechy předtím nebyly. No a pokud už by, nedej bože, nastal větší válečný konflikt, všichni si můžou být jisti, že si společně s českou stranou vlastenců stoupnu tam, kam rodově, historicky a geneticky Češi patří. A na jaké stojím straně teď a tady? Hlavně na té, která chce, aby nesmyslná válka skončila a všechny strany konfliktu se rozumně dohodly ve prospěch většiny svých občanů. Válčit proti Rusům, respektive Ukrajincům, je pro slovanský národ naprostý sebedestrukční nesmysl. Všechny, kteří se snaží Českou republiku zatáhnout do války nebo podporují pro český národ likvidační sankce, bych poslal do první linie, kde můžou ukázat své hrdinství a odvahu. Takže u těchto osob vždy jen poznamenám první linie. Pokud už někoho sejmout, tak z Evropy potažmo z České republiky vykopat všechny vlasti zráce i ty, kteří sem jednoduše nepatří. Tisíciletá snaha poštvávat Slovany proti Slovanům a Slovany proti Germánům musí skončit. Jsme na jedné lodi, musíme se konečně naučit rozumně domluvit a poslat tlaky společných nepřátel do prdele. A Česká republika by neměla hrát roli užitečného štěkajícího mopsla, Té či oné zahraniční síle, ale hrdého lva hájícího vlastní zájmy, který udělá kompromisní a jednotící most mezi Ruskem a zeměmi bývalého Rakousko-Uherska. Záměrně neříkám i se Západem, protože ten o žádný most nestojí a navíc nás vždy hodí v krizi přes palubu. Po hříchu nemáme lézt do ruské, americké, německé ani židovské prdele, máme hájit tu vlastní tak jako oni. Závěrečná otázka nezní, proč si Putin, jeho lidi a ruská armáda vedou tak či onak, ale proč přesně na Ukrajinu nevlítli v roce 2014, kdyby konflikt skončil do týdne až měsíce a nikdo by ani nepípil? A místo toho nechali nepřítele dlouhých 8 let vyzbrojovat, vycvičit, konzolidovat, což je naprosto základní chyba amatérů z poučky umění boje. A rusové nejsou žádní vojenští amatéři, ale profíci. Putin také není žádný blbec, ale chytrý chlap. Také se můžeme zamyslet třeba nad tím, proč ti hloupí, neschopní Rusové po celou dobu konfliktu už měsíce nechávají od nepřítele dodávat Ukrajincům zbraně a vojáky, místo aby tyto dodávky nekompromisně odstřelili? Nebo proč vůbec neřeší kritickou a mediální infrastrukturu, která se při válečném konfliktu ovládne či zruší jako pevní i při revoluci v banánové zemičce? Skoro to vypadá, jako by šlo o účel, o přímé zadání politickým loutkám a měli se opět dva slovanské národy co nejdéle masakrovat a okolní slovanské a další evropské národy ekonomicky zbídačit. Pokud pak z chaosu a bídy povstane nový řád, nepůjde o nic nového, jen opakující se manipulace a jevy. Vytvoř problém, a pak ho za nadšeného potlesku vyřeš a za odměnu stanov svá pravidla a systém. V celém konfliktu je potřeba sledovat především to, komu to prospěje, komu uškodí, kam vedou toky peněz, co se během toho zavádí za nové normy, opatření, zákony a jak bude svět vypadat poté. Pro Rusko, Ukrajinu, Českou republiku a Evropu to rozhodně pozitivní není. Je tedy velice dobré položit poslední sérii otázek. Proč všichni zúčastnění politici nadšeně podporují válku škodící národům, které mají zastupovat? Proč se v podstatě úplně všichni vládnoucí politici a všechny vlády skoro všech zemí světa chovají v kritických okamžicích stejně, zavádějí stejné zákony, stejná opatření a podporují i odmítají stejné věci? Jsou to vůbec čeští, ruští, ukrajinští, němečtí, francouzští, italští, britští, evropští, američtí politici, nebo patří do nějaké sekty a plní úplně jiné zadání od úplně jiných lidí? Zde opět stávající zákony zakazují pokračovat a nezbývá než uzavřít. Přemýšlejte, hledejte, naleznete. A což kdybychom si dali trochu tajemná, protože tady mám jednu výživnou zprávu, kterou vydala Četka. Tajemný letoun přeletěl z Litvy do Bulharska, rusky mluvící posádka zmizela. Úřady několika evropských zemí si lámou hlavu nad tajemným letem malého dvoumotorového letadla, které odstartovalo z Litvy, a bez povolení přeletělo několik států, než přistálo v Bulharsku, kde zůstalo opuštěné na nepoužívaném letišti u města Targoviště. Totožnost posádky zůstává neznámá. O případu informovala polská televize TVN24 s odvoláním na litevská, maďarská a bulharská média. Malý dopravní letoun Piper Aztek, podle jiných Beechcraft, odstartoval z Litvy ve čtvrtek večer. Následně bez povolení přeletěl přes Polsko, Slovensko, Maďarsko a Rumunsko do Bulharska, uvedl bulharský ministr vnitra Bojko Raškov. Letoun neměl schválený plán letu ani zapnuté radarové odpovídače. Pilot nereagoval na výzvy v rádiu ani na vizuální signály. V Maďarsku a v Rumunsku letoun podle tisku doprovázely stíhačky, včetně dvou amerických strojů F-16, ale bulharské letouny nevzlétly, protože stroj úřady nepovažovaly za hrozbu. Opuštěný letoun přikrytý plachtou byl po odhalení prohledán pyrotechniky a kriminalisty, policejní psi hledali stopy po drogách. Ještě dříve letoun podle maďarských médií přistál bez povolení na letišti aeroklubu v Hůdu Soboslo, kde cestující vystoupili a natankovali stroj z kanistrů na palubě. Když přijala policie, pilot rychle odstartoval. Letadlo bylo podle litevských médií zakoupeno o týden dříve od pilota a ředitele letiště Nida Broniuse Zoronskise. Ten tvrdí, že stroj prodal třem blíže neidentifikovatelným osobám, z nichž jedna hovořila rusky. Nevím, odkud byli. Mohli to být Ukrajinci, možná Rumuni či Bulhaři. S jedním jsem hovořil rusky, ale neznám jména žádného z nich, nezajímalo mě to. Zkoušel jsem to letadlo prodat už roky, a tak jsem rád, že ho někdo koupil. Nepamatuji si název organizace, která jej koupila, tvrdí bývalý vlastník. Polské ministerstvo obrany se k přeletu země bez povolení dosud nevyjádřilo, dodala TVN 24. Nepamatuji si název organizace, která jej koupila, tvrdí bývalý vlastník. Jasně. Majitel aeroklubu konečně po létech prodá provozu schopné letadlo, se kterým si kupující klidně odletí a on si nepamatuje, nevzpomíná a neví. To je snad nějaká infekce. Holce nám tu rozmohl takový nešvar. Nejspíš pandemie. Staronová pandemie. Kde já už to jen slyšel. Koupil jsem letadlo od neznámého muže na ulici, už si nepamatuju ani jak vypadal. A výsledek? Prodávající nic neví, nic si nepamatuje, na nic se neptal. A nikdo se na nic neptá. Letadlo si klidně lítá po Evropě, na nic nereaguje, nikdo o něm nic neví a heleme se, letí, letí až doletí, mezi tím si dá pauzu na bagetu, no na cigáro asi ne, když nalejvali z kanistru benzín a po přistání si hotí pořádníci v klidu přikryjí plachtou. Ale důležité je vědět, že ten, co to Ero koupil, mluvil tajnou řečí, tedy ruštinou. Je to jasné. Na letiště přišel mat, rusky všechno dojednal, zaplatil i gelitkou plnou peněz. Sice se zatím neví v jaké měně, ale určitě se dodatečně najde stvrzenka z nějaké ruské banky. Ten druhý, co tam byl s ním a mlčel, zatím opatroval zavazadlo, ve kterém měl nepochybně novičok a ten třetí mlčící měl v Baťohu zcela jistě atomovou bombu. Úřady budou tyhle dva velmi obtížně identifikovat, zvláště když nejsou schopni ani říci, jestli se jednalo o Piper Aztek nebo Beechcraft. Ale možná to byl letadel kokáně a nebo robur dobyvatel. Ještě byla klika, že to neletělo z té Litvy do Bulharska přes naše území. Půjčené gripeny by nezasáhly, neb kde si ve světě hájí americké zájmy a tudíž by byl důvod zatnout další sekeru a nakoupit další vojenskou techniku, třeba stíhací rogála. Protože ten, co je vyrábí, má kamaráda, který má kamaráda, jehož kamarád kamarádí s někým z ministerstva války. Ale řeknu vám, Musí to být super pocit, jen tak se courat po nebi. Zvláště dneska. Abychom se nezabývali jen samou válkou na Ukrajině, tak se pojďme podívat na to, co by se pod jejím závojem mohlo vytratit a to nelze dopustit. Ať chceme nebo ne, život jde dál a nelze jen tak opomíjet chování úřadů a jejich zaměstnanců. Defense, a invalidovi odtáhneme auto taky. Tím, co uslyšíte, popisuje DFN situaci v Českých Budějovicích, ovšem kdybych začal číst o pár odstavců níže, měl bych pocit, že popisuje situaci v Praze, což výdám zblízka, takže ono je to opravdu všude stejné. Tak pojďme na ten článek. Rád sleduji uniformované složky při práci. Ostatně doporučuji každému, aby sobě Take the time and trouble dělal to taky. Je zajímavé sledovat, jak spolu ochránci zákona hovoří mezi sebou, jak hovoří o nás občanech a jak nakládají se zákony, o kterých si myslíme, že je oni chrání. Pravděpodobně přijdete na ty stejné tři věci, na které jsem přišel já. Za prvé, policisté a zejména strážníci totálně pohrdají zákony této země ještě více než běžný zločinec, protože ví, že se to nějak udělá. A ti nahoře je ve jménu zboru podrží. Za druhé, jsou systematicky vedeni k tomu, že běžný občan je jejich nepřítel. Za třetí, mají velmi širokou škálu různých oprávnění vykonatelných na místě a ještě širší škálu oprávnění si je vynutit a to všechno používají v maximální míře nebo ještě přes ní. Sem tam natrfím na romantika, který popisuje, co by všechno udělal, co by jim řekl a tak dále. To je všechno zbytečné. Jediné, co na ně funguje, je nemluvit nedopřát jim záminku ta jejich enormní oprávnění uplatnit, demotivovat je arogancí a nic neřešit na místě, protože na místě mají všechny trumfy v rukou oni. A tak si minulou sobotu kráčím na poštu. Minulou sobotu se v Budějovicích konala jedna z nejvýznamnějších kolektivních onánií, jakou lze v tomto městě spatřit, totiž nějaký maraton. Někteří jedinci mají potřebu si zaběhat a dospělí k názoru, že nejlepší to je provádět po silnicích. Je to každý rok jako přeskopírák, každý rok to vyhraje nějaký Jiho Čech z Keny, stejně jako Loni, před Loni, a tak furt, jako Loni, vyhrál umumbum bebe, to je ale překvapení, tak zase za rok. V podstatě je to jiný název pro dopravní paralýzu na půl dne. Městská policie České Budějovice ve spolupráci s městskými orgány vytvoří při této příležitosti metrix různých nesrozumitelných rozporných zákazů, příkazů a omezení, které místy doplňují, místy nahrazují ta nesrozumitelná, rozporná, nelogická omezení, co tam byla už předtím, aby dala nám občanům města najevo, že tohle město je nám ukradený. Samozřejmě, je to taky skvělá příležitost vybírat pokuty a odtahovat auta a jejich vydání následně podmiňovat zaplacením poplatků. Kdyby to dělal soukromník, hovořilo by se o mafii a výběru výpalného. Když to dělá město, je to pro všechny OK. A jak si tak kráčím, vidím před sebou zvláštní výjev. Dva pracovníci městské policie a nějaká úřednice jeví zájem o auto s označením Invalidy, které stojí na senovážném náměstí na vyhrazeném parkovišti před bývalým domem služeb. Zaujalo mě to, protože vozidlo stálo ve smyslu místní úpravy provozu na komunikaci legálně. Kolem jsem prošel právě v okamžiku, kdy úřednice vykřikovala do telefonu. Že nějaká kráva invalidní nám tu parkuje. Byl jsem udiven a znechucen takovou měrou despektu k občanovi, který ze svých daní financuje opulentní životní styl těchto úřednických pijavic. Výpověď mladé paní úřednice také naznačovala, že existují nějací my, kterým město patří. Já myslel, že město patří občanům. A úředníci ho pro nás jen zpravují s veškerou myslitelnou úctou a pokorou. Zastavil jsem a vyhodnotil jsem situaci z hmotně právního hlediska. Ukázalo se, že vozidlo Volkswagen Polo sice parkuje na místě vyhrazeném pro invalidy, ale současně je instalována přechodná úprava silničního provozu pomocí dočasných dopravních značek zákaz zastavení. Jak známo, přechodná úprava provozu na pozemních komunikacích nahrazuje tu místní i obecnou a to v celém rozsahu. To znamená, je-li přechodnými dopravními značkami stanovena přechodná úprava silničního provozu, zanikají také místa pro invalidy, modré zóny a další tyhle věci a platí to, co je na přechodných značkách. Tohle je dobré vědět. Úřednice byla nervózní a agresivní. Město se rozhodlo pořádat podnik pro běhny, silnice musí být vyčištěny od toho automobilního odpadu a invalida si klidně parkuje. Z komunikace těch individuí jsem vyrozuměl, že se pokoušeli držitelku průkazu kontaktovat telefonicky, přičem jsem si kladl otázku, kde vzali její telefonní číslo. Nicméně se jim to nepovedlo a ta nebrala telefon. Já ho nechám otáhnout, zaječila úřednice na oba strážníky. Ti byli až dosud víceméně pasivní a byli tam jen proto, aby zajistili řádění té úřednické fuchtle zdání legality. Podívali se po sobě. Zjevně vnímali tuto informaci jako určitou formu rozkazu. Koho chleba jíš, toho odtahovku volej. Byly to už starší kousky, chyběl fanatismus a právní nevědomí mladší generace obecních poskoků, kteří se do šikanování občanů vrhají s nenávistným nadšením nováčka SS, zapalujících židovskou zastavárnu. Odtah auta invalidy byl asi i na ně silný kafe. Starší obecní poskokyně usoudila, že nebude nic říkat a začala přešlapovat na místě, jako by měla na botáž vejkačku. O něco mladší poskok uskutečnil mozkové myšlení. No, jsou tu přenosné značky, tak se ty trvaly ruší, judikoval na závěr. Nicméně nebylo mi jasné, jak to chtějí provést. Sice se nějak dobrali k tomu, že vozidlo parkuje nelegálně, ale pořád nebyl právní důvod k otahu auta. Takové auto je možné otáhnout jen tehdy, když tvoří překážku silničního provozu. A to tady nebylo naplněno, protože objektivně za to překážkou nebylo. Zvláštní užívání pozemní komunikace běžci nelze pokládat za silniční provoz, protože neprobíhá v režimu zákona číslo 361 lomeno 2000 sbírky, a tím pádem se nelze dovolávat definice obsažené v paragrafu 2 písmene e téhož zákona, a i kdyby. Tak vozidlo invalidy běžcům nějak nemohlo překážet ani je ohrožovat. Vypadalo však nepěkně, nezapadalo do scénáře a nelíbilo se arrogantní úřednici, což ale zase není dostatečným důvodem k odtahu. Bylo jedenáct a závod běhen začínal v sedm večer, takže k naplnění zákonné definice překážky v silničním provozu bylo skutečně namíle daleko. Pokud by natrefili na obezřetného řidiče a ne na nějakou vovci, rozmetal by v následném řízení celý tento krýv na prvočástice a ještě by je stáhnul oprachy za nezákonný úkon veřejné moci. Musím říci, že jsem si v hloubi duše něco takového velmi přál a byl jsem k tomu připraven na pomoci svým svědectvím. Také se opakovaně soudně řešilo, že ilegální může být odtah i za situace, kdy auto invalidy překážkou je s tím výsledkem, že se musí zkoumat v každém případě zvlášť a za aplikace principu proporcionality. Jenže právě při takových situacích je vidět, jak daleko má realita v terénu od právních teorií vykonstruovaných v klidu soudní síně. Já ji zkusím ještě zavolat, začal hrát očas strážník a jel se někam telefonovat. Dělal to velmi pomalu. Bylo čím dál více poznat, že některé věci jsou nestavitelné i pro strážníky, kteří bývají velmi často zcela bezskrupulózní. Úřednice pochopila, že si bude muset nějak pomoci jinak nesplní plán ve vymítání vozidel z trasy běhu a začala schánět odtahovku sama. Myslel jsem, že odtah může nařídit pouze strážník nebo policista, nikoli nějaká pomocnice stráže veřejných opic. Chvíli s někým telefonovala, ale nerozuměl jsem tomu jejímu meckování. Slyšel jsem jen, to je pěkný. Přemýšlel jsem, co se asi musí stát, aby to takový public servant vnímal jako pěkné. Nejspíš se někde podařil nějaký mimořádně pěkný odtah. Tak prej nemůžou. Odtahujou někde jinde, vyštěkla na strážníky. Znělo to v podtextu jako vidíte, nakonec jsem si to musel zajistit sama. Jak se jim asi pracuje pod takovým velením? Říkal jsem si, co asi budu dělat, až to vozidlo skutečně začnou odtahovat. Nakonec jsem dospěl k závěru, že udělám to, co má udělat každý uvědomělý občan – Nemyslím tím páskat dezinformační weby nezávislým neziskovkám řízeným z ministerstva vnitra. Totiž zavolat policii České republiky a oznámit, že dochází k nezákonnému jednání. Nakonec tohoto opatření zapotřebí nebylo. Kde se vzala, tu se vzala majitelka vozidla. Poučila obecní poskoky že za účelem vyřízení nezbytných záležitostí může jako držitelka průkazu ZTP parkovat i v zákazu. Na výtku, že nezvedala telefon, odpověděla, že ji každou chvíli někdo telefonem obtěžuje a na takové hovory nemá čas. Úřednice jakmile zjistila, že paní asi ví, tak se stáhla do pozadí a oba města páky v tom nechala. Pořád se různě řeší, že policie má podstav, že je potřeba víc strážníků, víc policistů, vyšší náborové příspěvky z našich daní, 50 tisíc, 100 tisíc, 300 tisíc. Je tu však něco, co můžete zvážit. Jidášových 30 stříbrných před zdaněním. Za tyto peníze budete dělat užitečnou, smysluplnou práci. Odtahovat invalidům auta pod vedením bezcharakterních arrogantních úředníků. To je skutečně dream job. A na řadě poslední dnešní příspěvek, kterým tuto nadstavbu monitoru uzavřeme. Včera jsem měl v monitoru rubriku Pošahaný svět. To následující se do ní dá bez uzardění zařadit také. No posuďte sami. Progresivisté přicházejí s další novinkou. Bezpohlavní cyklostezky. Bezpohlavní cyklostezku vám nabízí místo starosta Velkého Lyonu. Neptejte se mě, co to je, pátrám, jak může být silnice sexistická, ptala se hned následně místní novinářka Emanuel Dikrosova. Budou cyklostezky podléhat kvótám na cyklisty a cyklistky, aby se cyklistky necítili zahlceny okolním testosteronem, který by se vznášel v cyklistickém vzduchu. Zatímco na východní periférii Evropy zuří válka, která zasahuje přímo do životů obyvatel celého starého kontinentu, radnice druhého největšího francouzského města Lyonu ovládaná progresivisty přišla s novým krokem vpřed. Hojné budování cyklostezek a cyklopruhů v evropských městech ve snaze omezit nebo vymítit automobilovou dopravu už samo o sobě nestačí, je potřeba nových pohledů. Místo starostalionu Fabien Banyon, Evropa ekologie a zelení to je strana jeho rodná strana přišel se záměrem projektovat genderově neutrální a tudíž inkluzivní cyklostezky navazuje tak zřejmě na budování dětských bezpohlavních hřišť, například v Grenoblu. Banyon, který má na starosti silnice a aktivní mobilitu, oznámil záměr radnice v minulých dnech jen tak mimochodem na Twitteru a hned vzbudil ohlas po celé Francii. Čtenář s normálním rozumem se začne ptát, co přesně znamená bezpohlavní cyklostezka, a pak se pobaví skutečností, že tento neidentifikovaný městský objekt je v náhodném kauzálním sledu považován za přirozeně inkluzivní. Bezpohlavní. Inkluzivní se zdá samozřejmé až na to, že nikdo neví, co to vlastně konkrétně znamená, nebo jak by se dal dovodit nějaký význam z inherentně nesmyslného návrhu, píše v eseisticky pojaté reakci v deníku Le Figaro Spisovatelka a bojovnice proti cenzuře, a ne Sofícha Chazaudova. A klade si otázku: Zda jsme dosud jezdili na kole po pohlavních cyklostezkách, aniž bychom o tom věděli, aniž bychom tušili, že tím zachováváme prostor pro obnovu tyranského patriarchátu a nejhnusnějšího sexismu. Máme rozumět tomu, že tyto negenderové prostory by měly vyloučit určité typy materiálů, které jsou považovány za více maskulinní než jiné? Máme tomu rozumět tak, že tyto trasy budou podléhat kvótám na cyklisty a cyklistky, aby se cyklistky necítily zahlceny okolním testosteronem, který by se vznášel v cyklistickém vzduchu? Měli bychom naopak chápat, že ani muži, ani ženy by tam neměly být identifikovatelné jako sexuální entity ve prospěch jakéhosi bez pohlaví. Ptá se dále esejistka, která vydala v poslední době knihy jako svoboda projevu, současné formy cenzury a nová kulturní revoluce. Bezpohlavní cyklostezky mají i své pevné zastánce. Hloupé reakce, jako obvykle s primárním antiintelektualismem, jakmile mluvíme o gendru. Městské plánování je vektorem nerovnosti nebo rovnosti pohlaví, je studováno 50 let, tweetoval člověk, který projekt podporuje. Smršť na sociálních sítích a v médiích donutila místo starostu Lyonu zamyslet se, o co vlastně jde. Zmíněná inkluzivita je podle něj možnost mít dostatečně široké a bezpečné cyklostezky, aby umožnili lidem jinak na invalidním vozíku pohybovat se na svých upravených jízdních kolech, nebo rodiny, aby se mohly volně pohybovat se svými dětmi, píše Fabien Bagnon ve svých tweetech. A konečně, když místo starosta mluví o genderově neutrálním rozvoji, znamená to, že se snažíme identifikovat, co může bránit jeho využití z hlediska pohlaví. Je to problém s nočním osvětlením? Je dráha monopolizována především pro mužské sportovní využití? Ptá se sám sebe. Úvaha, která podle něj zahrnuje i veřejná kola, aby byla co nejpřijatelnější a stejná pro všechny, tweetuje. Jedna z aktivistek ženské iniciativy, která má na rozvoj bezpohlavních cyklostezek dohlížet, přispěchala místo starostovi s pomocí a dále upřesnila, že trasy by měly být více oddělené od ostatních uživatelů, Zejména motorizovaných, široké pro pohodlný pohyb na nákladním kole, nebo pro kola vezoucí navíc děti, více osvětlené pro snížení pocitu nejistoty. Baňovi sekunduje ideologický geograf Matthew Adam, který tvrdí, že vědecký konsenzus ohledně praxe cyklistiky, co by nerovné z hlediska pohlaví, je jasný, a to zejména proto, že městskou zástavbu, včetně cyklostezek, navrhují hlavně muži pro muže. A dokládá to studiemi, podle kterých tvoří 60% cyklistů ve francouzských městských oblastech muži ve srovnání s téměř 40% žen. Velmi významný rozdíl komentuje výzkumník. Baňovo vysvětlení v žádném případě nepřesvědčilo novinářku Dikrosovou. Přestaňte si dělat z lidí legaci. Je to především otázka bezpečnosti instalací, které jsou potřebné pro každého. Prostě dělejte svou zvolenou rachotu pro všechny. Odepsala. Tak se podívejme na Prahu. S oblibou se tvrdí, že obliba kola sice v hlavním městě v posledních letech mírně roste, ale jako prostředek ke každodenní dopravě ho využívá stále jen zlomek lidí. Je to víc než jasné, může za to kopcovitý profil města i nedostatek cyklostezek, které se snaží suplovat počmárané pražské silnice, které vytváří značně nebezpečné cyklopruhy, v níž se cyklisté pohybují spolu s auty. Ale co, hlavně, že od roku 2019 radnice masívně investovala do stezek a cyklopruhů k ukojení koho si ega a kšefty se přece musí hýbat. Letos chce kvůli tomu dát na cyklodopravu 245 milionů korun. Včetně letoška, tak do ní investovala od roku 2019 celkem, poslouchejte dobře, už miliardu 37 milionů korun. Radní a náměstek primátora pro dopravu Adam Scheinher, Praha sobě, zase ta Praha sobě. Tvrdí, že vynaložené prostředky odpovídají zvyšujícímu se zájmu o cyklistiku. Chápu, že ve strakonicích a okolí je cyklistika oblíbená, ale tahatý ve stejném duchu do Prahy mi připadá poněkud pitomé. Pokud mluvím o strakonicích, tak ne proto, že bych proti ním něco měl, naopak, ale jen proto, že tenhle Shineher je odtamtud. Tady krátce odbočím. Ono organizovat dopravu ve městě s 22 tisíci obyvateli je poněkud odlišné od města s jedním milionem 300 tisíci obyvateli. A když milý Adam o sobě tvrdí, že dlouhodobě žije v Praze, tak by mě zajímalo, co to v jeho podání ta dlouhodobost je, když absolvoval gymnázium ve Strakonicích a následně studoval mimo jiné, jak jsem se někde dočetl ve Francii, přičemž je mu dnes 35. Inu klasická náplava, něco jako pobratím hřib. Ale zpět. Nikdo přesně neví a magistrát jak by smet, kolik obyvatel města využívá kolo jako prostředek ke každodenní dopravě a zároveň jako náhražku auta nebo městské hromadné dopravy. Pokud se podíváme podrobněji na data z cyklosčítačů, zjistíme, že největší provoz se každodenně odehrává na trojské cyklostezce a také na stezce podél Vltavy v Modřanech, což podporuje tvrzení, že převážná část nasčítaných průjezdů jsou rekreační cyklisté. Takže je naprosto jasné, že ty skvělé a tolik kritizované nebo adorované cyklopruhy, kde se potkávají kola z auty, využívá na rušných komunikacích jen něco málo šílenců, které omrzel život a kteří si takto během dne potřebují zdvihnout adrenalín a zahrát si ruskou ruletu. Jestliže cyklosčítač na cyklostezce v Troji zaznamená od čtvrtečního rána do večera celkem 2781 průjezdů v obou směrech a cyklopruh vedoucí po nábrží kapitána Jaroše využije za stejnou dobu jen 252 lidí, pak to o něčem vypovídá. A k tomu si připočtěte, že cyklopruhy se objevily v posledních letech i na komunikacích, jako je Pražská magistrála nebo městský okruh, a dokonce jeden na pravém okraji a druhý uprostřed vozovky. To je příklad onoho nábřeží kapitána Jaroše. Tam na kole skutečně věde jen někdo, kdo usiluje o eutanázii. A to ještě nikdo nenamontoval cyklosčítač tam, kde cyklisti mohou zcela legálně jezdit jednosměrkami v protisměru. O těch, kteří tak jezdí i tam, kde nesmí, se není potřeba zmiňovat. Jen si dovolím poznamenat, že není většího zážitku, když proti vám v jednosměrce vyrazí vyfešákovaný cyklozmrt. Tak ještě pár čísel. Zdat technické zprávy komunikací vyplývá, že cyklodoprava tvoří asi 1% z celkového pražského dopravního mixu. 45% dopravy obslouží MHD, 33% auta a 23% tvoří pěší doprava. Ovšem podle Scheinhera a jemu podobných individuí by mohl být podíl cyklistiky do roku 2030 několikanásobně vyšší. Klimatický plán odhaduje 7% v sezóně a 5% mimo sezónu, říká tenhle radník co na to říci. Když otevřou blázinec, tak blázni se radují. A představte si, když k tomu ještě dostanou moc. Až si tenhle článek o Lyonu přečtou ti při teplení cykloteroristi sedící na pražském magistrátu, tak možná vytvoří další pruh, který budou moci používat pouze ti, kteří budou mít při jízdě do zadku zapíchnuté duhově obarvené paví péro. A to už je pro dnešek definitivně všechno. Doufám, že hodinka, kterou jste strávili spolu s nadstavbou monitoru, nebyla pro vás vážení posluchači ztrátou času. Za chvíli studio Kalich Svobodného rádia předá vysílací vlny dalšímu studiu a proto se od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia s vámi do čtvrtka loučí, ovšem dáli bucha cenzor, Ivan Votava.